Dobrý den, vítám vás u dalšího pokračování pořadu Rozhovory z knihovny. Mým dnešním hostem je Luboš Mehlík. Luboši, já vás vítám. Dobrý den, děkuji za... A rovnou začnu s otázkami. Vy žijete ve Slaném od roku 1974. Jako voják z povolání, jaké jste tady měl funkce, v jaké hodnosti jste tady sloužil? No tak já jsem sem přišel po škole jako poručík v 74. roce a hned jsem nastoupil na funkci velitele samostatné roty chemické ochrany, tehdejší první tankové divize. Po 3 letech jsem nastoupil na postgraduální studium, kde jsem si udělal vysoké vojenské vzdělání, do té doby jsem měl civilní chemicko-technologickou fakultu a teď jsem si dělal vysoké vojenské vzdělání. Jsem se vrátil, dělal jsem zástupce náčelníka chemické služby divize a potom velitele praporu chemické ochrany první tankové divize. Byl to samostatný prapor, který sloužil k zabezpečení úkolů protichemické války pro první tankovou divizi. Někdy v roce 1985 jsem šel na správu chemického vojska na ministerstvo obrany, kde jsem sloužil jako vedoucí starší důstojník. Měl jsem na starosti zejména rozvoj přístrojů radiačního chemického průzkumu. Z této funkce jsem potom šel také do první války v Perském zálivu. Takže vy jste nebyl součástí toho oddělení mírových sil. Vás si plukovník Valo vybral přímo z ministerstva. Ten si mě volal vytáhnout přímo z ministerstva v době, kdy bylo jasné v srpnu 90, že se začne formovat jakási protichemická jednotka do první války v Perském zálivu, tak si mě tam vytáhl a byl jsem tam od srpna, už jsem sloužil jako dá se říct, jako na správě zahraničních vztahů ministerstva obrany, právě na oddělení mírových sil, co by externí pracovník, když to tak řeknu. A to jsem se chtěl zeptat, ta jednotka, která pak byla vlastně naší první jednotkou sloužící v zahraničí po, řekněme, pádu toho bývalého režimu, ten její oficiální název byl Československý samostatný protichemický prapor? Výtečně, ano. Děkuju, protože v těch médiích se vyskytují různé názvy a často to i novináři pletou. Já se zeptám, ta jednotka vlastně se na několika místech tvořila a potom od 23. září do 5. října se tady ve Slaném formovali spojaři a štáb a potom od toho 5. října se tady vlastně lokalizoval celý prapor ke stmelení. Jak na tu dobu vzpomínáte? No tak tomu vlastnímu aktu, jak říkáte, co jsme se přišli do Slaného, tomu předcházelo samozřejmě na oddělení mírových sil nejdříve tvorba tabulek praporu. Kdo trošku se vyzná ve vojenčině, tak ví, co to jsou tabulky, kde teda musíte vytvořit organizační strukturu toho praporu. Tak tu jsme museli vytvořit nejdřív. Pak k té organizační struktuře jsme museli taky připojit jakou techniku povezeme sebou do této války. A pak teprve, když jsme v tomto měli jasno, tak jsme začali vlastní nábor dobrovolníků. Možná jsme zapomněli říct, že celý prapor byl organizován jedině a výhradně dobrovolníky, tehdy z řad armády České republiky, Československé lidové armády, tehda ještě. A bylo jedno, jestli to byli důstojníci, praporčíci, anebo vojáci základní služby. No a ten vlastní nábor probíhal v těch lokalitách, o kterých jste teď nyní hovořil. A když jsme měli takovýto gro praporu, dá se říct kolem těch 250 lidí, tak jsme všechny koncentrovali a soustředili do Slaného. Zde jsme pokračovali v náboru a dostávali jsme do této lokality, byla přičleňována ta technika, o které jsem hovořil, kterou jsme si vybrali. No a my jsme přejímali tuto techniku a přidělovali jsme ji jednotlivým osádkám, smelovali jsme osádky, smelovali jsme jednotky a smeloval se celý prapor. Do toho, jak jste řekl správně, do 5. října, respektive do 10. října. 10. října jsme hlásili na generální štáb armády České republiky připravenost praporu k přesunu do místa nasazení.
Ne 10. října, 10. prosince podle mě. 11. prosince jsme už odjížděli. Vy jste říkal 10. října. Poplet jsem to, od 10. října jsme prováděli tu činnost, o které jsme hovořili, to znamená stmelování, přijímání techniky, až do toho 10. prosince. 10. prosince správně jsme hlásili na generální štáb připravenost jednotky k nasazení a 11. jsme odlítali. V rámci tohoto programu, těch dvou měsíců, kde šlo o stmelení, o celkovou přípravu toho praporu, samozřejmě byl i výcvik v nakládání do letounů, což nebyla jednoduchá záležitost. A ta nám zabrala asi taky týden, než jsme osádky naučili, jak mají najíždět do letounu, jak se kurtovat a tak dále. No. Já se zeptám k tomu výcviku ještě. Třeba příslušníkům strážní roty předával zkušenosti mimo jiné islandský veterán z druhé světové války z bojů u Tobruku a u Dunkirk, Erik Koubek. Vysvětloval jim, jak používat prostě oblečení do pouště a tak dále. Kdo vám jako chemikům předával informace nebo zkušenosti? Nikdo, to byla otázka vycucání si z palce nebo z malíčku, to bylo vše. Vycucávali jste dobře, patrně podle toho, jak to dopadlo. Jak velký byl zájem stát se příslušníkem praporu a kolik vlastně slaňáků bylo mezi důstojníky nebo i mezi těmi vojáky původně tedy té prezenční služby základní? No, prapor nikdy nebyl doplněn na tabulky počtů. To znamená, ty tabulky, jak jsme vytvořili, to čítalo asi 296 osob, tak jsme nikdy nenaplnili. Maximální počet osob, kdy jsme odjížděli v prosinci, byl 269. A v únoru 1991 ještě dalších 14 přibylo. Ale nikdy jsme nedocílili toho, aby byly naplněny. To však neznamená, že by nebyl zájem. Zájem byl veliký, ale pravdou je, že minimálně 1/3 uchazečů neprošla přes zdravotní prohlídky. Jaká byla jazyková vybavenost? Jazyková byla různá. U štábu a velení jednotky byla postačující, neříkám dobrá, postačující, kdy jako se tu a tam někdo i domluvil, co se týče u jednotek, u strážáků prach bídná. Uměli jsme jako a polsky a rusky. Já se zeptám, tady si dovolím citovat. Plukovník Valov vzpomínal, že příprava výstroje a výzbroje nebyla jednoduchá. A teď cituji. Jednou jsme si přímo u útvaru vybrali Tatrovky. Když pak přijeli do Slaného, nechal jsem mi pro jistotu ještě zkontrolovat. Byl jsem totiž už pro jistotu pořád ve střehu. Na všech vyměnili pneumatiky a dali tam všechny totálně ojeté. Snažili se jich zbavit. Někteří lidé dokonce říkali, oni v tom Kuwaitu stejně chcípnou, tak to tam zůstane s nimi. Naštěstí jsem měl dveře otevřené k náčelníkovi generálního štábu. Člověk se až diví, co takový velitel dokáže, když zvedne telefon. Takže jsme okamžitě přezuli na nové pneumatiky. Jaké vzpomínky z té přípravy v tomto směru máte vy? No obdobné samozřejmě, co se týče příslušníků vlastního toho jádra praporu, to znamená chemiků. My jsme tam odjížděli, my jsme neměli Tatrovky, my jsme měli chemické laboratoře, které byly na podvozku Praga V3S, pak jsme měli odmořovací vozidla na podvozku Praga V3S a průzkumná vozidla na podvozku UAZ. Což jsou opláštěná terénní vozidla. Takže my jsme požadovali taky, aby aspoň průzkumáci dostali transportéry BRDM 2RH. Bohužel ani u náčelníka generálního štábu jsme neuspěli. Nicméně musím taky přiznat jednu věc. Ono se to dneska moc nezdůrazňuje, ale i tehdejší velení, i celá ta armáda věděla, že veškerá ta technika zůstane v Saúdské Arábii. Ta byla do poslední tušky a do posledního papíru odkoupená Královstvím Saúdské Arábie, včetně našich uniform, ty byly také odkoupeny, tak my jsme se správně měli vrátit v trenkách, když to tak řeknu. Jo. Tak všechno měli problémy už na letišti. Takže všechno odkoupila Saúdská Arábie. A to byl pravděpodobně ten motiv některých těch velitelů, že se chtěli zbavit té techniky, která byla v podstatě málo funkční. My jsme tomu však zabránili. A tak, jak říká Honza Valo, prostě jsme si dupli a nakonec jsme tam měli s technikou celkem solidní. Byť
jako dá se říct, už vysloužilo. Vy jste, Luboši, vlastně byl tam na funkci zástupce velitele praporu chemického náčelníka. Jaké povinnosti jste tam měl od toho 18. prosince 1990 a v jakých místech jste se pohyboval? No, to vyplývalo z toho, s jakým úkolem jsme tam jeli. Byla v dohledu válka za bezprostředního použití chemických zbraní. My jsme byli přiděleni k vojsku Saudské Arábie. Saudové neměli žádné protichemické vojsko, neměli žádné protichemické prostředky, ani ochranné prostředky jednotlivce a už vůbec neměli vůbec žádné zkušenosti z toho, jak se chránit za použití chemických zbraní v této válce. Takže naším prvotním úkolem do zahájení války bylo provést jejich školení. Jejich školení od používání prostředků protichemické ochrany jednotlivce až do celého skloubení, celého systému chemického zabezpečení, což znamenalo, jakým způsobem budeme zjišťovat prvotní zamoření, jakým způsobem budeme varovat vojska, které chráníme, jakým způsobem ta vojska na to mají reagovat, co by jednotlivci i co by jednotky z hlediska vyvedení ze zamořených prostorů a jak mají potom odstraňovat následky chemického napadení. To jsme je museli naučit. To bylo do 15. ledna. Jsme je to museli. A v rámci potom i souběžně s tím, my jsme museli tu organizaci chemického zabezpečení nastavit. Museli jsme tedy k prvosledovým jednotkám dostat průzkumné jednotky naše, průzkumné jednotky, které zjišťovaly přítomnost otravných látek. Tam jsme museli vytvořit a naučit je systém varování a jak na něj mají reagovat, jak se bude provádět analýza, jakým způsobem budeme provádět stravňování následků a úplnou speciální očistu po jejich napadení. No a tuto organizaci, ta vyžadovala součinnost našich jednotek a saudsko-arabských brigád, velitelů praporů, velitelů rot, velitelů brigád. No a tuto součinnost jsme museli všechno do 15. stihnout a od 15. potom v průběhu války, respektive od 17. začala válka, realizovat. To byl náš úkol. Ten náš prapor byl vlastně první jednotkou, která se po pádu komunismu postavila po bok těm západním armádám. Do té doby vlastně armádám, které byly u nás vnímány jako nepřítel. Jak jste to vnímali, nejenom v důstojnickém sboru, ale i třeba celkově mezi mužstvem? Protože já vím, že tady jsem se občas doslechl, že vlastně při té válce někteří důstojníci byli vnitřně rozpolcení, komu fandit. No, nemyslím si, na tu poslední, co jste řekl, takovou zkušenost já osobně nemám, ale samozřejmě to nebylo jednoduché. U těch chemiků zase to bylo jednodušší. Všichni chemici, těch bylo teda nás bylo zpočátku 56, pak 14 přibylo, tak všechno byli vojáci z povolání, všechno do jednoho. Dá se říct, že 2/3 z těchto vojáků z povolání bylo všechno vysokoškolsky vzdělaní vojáci z povolání, kteří prošli katedrou chemického vojska ve Vyškově. To znamená, oni měli určité, dá se říct, background, určité sebevědomí, takže se necítili nějakým způsobem být, jaksi, že by nemohli uspět. U vojáků základní služby tam jsem to taky nesledoval, protože mladí kluci byli sebevědomí. A byli to strážáci. A strážáci v podstatě to byli paragáni. Tak, jak je známe dneska, tak jak odjíždějí do Afghánistánu, tak to byli oni z Prostějova. Kluci, ty byli taky celkem připraveni, takže byli sebevědomí. Takže my jsme jako s žádnej takový nějaký podceňování, nebo jak to říct, jsme sami nepocítili. Pravda je, že ze strany zejména Američanů jsme trošku přehlíženi byli. To ano. Celou dobu nebo jenom z kraje? Dá se říct, že do zahájení války. Od Saudu, když u Saudu toto neplatilo, tam oni už nás poznali z toho, jak jsme provedli jejich výcvik, jak jsme zorganizovali jejich protichemickou ochranu. Oni nám začali věřit. A úplně nám jako 100% začali důvěřovat poté, co jsme jako jediný v celé severní oblasti Saudské Arábie zjistili
prvotní indikaci prvotního zamoření látkami sarin, typu sarin a iperit. A rozběhla se celá ta organizace chemické ochrany, tak jak jsem o ní hovořil. Po odvolání všech opatření jsem viděl u saudsko-arabských vojsk, že za prvé, že naše práce nebyla marná, a za druhé, že nám naprosto důvěřují. To je potěšující. Já se zeptám, plukovník Valo vzpomínal, zase když budu citovat, při operaci Pouštní bouře nás dostihla bolševická tupost. Musím říct, že ty příběhy, které on uváděl, jsou trochu děsivé, včetně toho, že tam přijela technika, která nedokázala ani vyjet z letadla, takže musela být někde zahrabána raději. Potom vlastně on přes velké jaksi problémy dovolil nebo nařídil, aby chemici byli s prvosledovými jednotkami, protože to vlastně tady z Prahy nebylo povoleno. Jak jste to vnímal vy, tyhle ty věci, jako jeho zástupce? No, pochopitelně jsme to vnímali spolu úplně stejně, neboť Jenda Valo pochopitelně nerozhodoval sám o sobě. Vždycky jeho rozhodnutí byla vázána na meeting, nebo jak to říct, celého velení praporu, které se skládalo samozřejmě z náčelníka štábu, velitele, chemika a šéfa zdravotníků. Takže ano, ta tupost byla obrovská. Honza Valo si vzpomíná, nebo vzpomněl ten BRDM 2RH, který jsme měli dostat místo těch plátěných uvazů a který sjel z letadla. Já mám obdobné vzpomínky na to, když takto. Ta organizace chemického zabezpečení u těch prvosledových jednotek znamenala 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, neustále monitorovat ovzduší. To samozřejmě, protože jsme pracovali s prostředkama, jaký jsme měli, a to je na bázi takzvané biochemické reakce, což je normální reakce, kde se provádí v podstatě, jakoby, dá se říct, práce s ampulkama. No samozřejmě ty spotřebujete. Takže jsme potřebovali nové indikační prostředky. Ty nám poslali s prošlou lhutou použití. Zdůvodnění bylo, že pro válku to stačí. Jo? To sami udělali s indikačními prostředkami pro přístroje GSP, které byly poloautomatickými přístroji na zjišťování látek typu sarin. Opět, s prošlou dobou životnosti. Samozřejmě důvěra, i když to byli vojáci z povolání, vysokoškoláci, tak důvěra samozřejmě ve vrchní velení samozřejmě musela poklesnout. A samozřejmě, že to byly takové ty bolševické manýry, zase zbavit se těch prostředků, které jsou ve skladech, a dostat za to peníze. To je neuvěřitelné. Při tom rozhodování byli jste teda tam, řekněme, na místě v poli za jedno, nebo i tam docházelo? Protože vím, že třeba to rozhodnutí, abyste šli s prvosledovými jednotkami, to bylo proti nařízení z Prahy. Čili vy tam na místě, vy, kteří jste byli v poli, jste byli zajedno, nebo i tam byly občas nějaké rozpory? Bylo to hodně vysvětlování, abych tak řekl, než rozpory, protože pochopitelně my jsme jak ten prapor stavěli na to, že bude působit v celku. Tak měl působit. Z hlediska operačního i taktického, ten prapor byl postaven na to, že bude působit v celku. Jeho rozdělení na jednotlivé odřady sebou pochopitelně neslo, že se musela řada důstojníků přeorientovat. A musím říct, že já, Honza Valo a náčelník štábu jsme to viděli jako nezbytné, a to z toho důvodu, že pokud bychom to neudělali, tak by nás prostě poslali zpátky do vlasti jako nepoužitelnou jednotku. Co se týče zdravotnického odřadu, ten byl rezolutně proti a celkem jsem je i chápal, protože oni byli schopni působit jako celek. Oni nemohli být rozděleni. Když je tam anesteziolog, chirurg, internista, tak nemůže jít internista tam. Rozumíme si, ty jsem celkem chápal, ty zdravotňáky, ty byli teda tvrdě proti, strážáci se nijak nebouřili.
Ale co se týče u chemiků, u těch jednotlivých, jak jsem říkal, to byli vysokoškolsky vzdělaní chemici a ty věděli, že takto, jak je byl prapor postaven a jak je rozdělen, že množství a ta hrozba, která před námi je za použití chemických zbraní, může vést k tomu, že jednotlivý odřady to nezvládnou, ty úkoly. A bylo potřeba flexibilně s nima popracovat a jít trošku z těch zajetých kolejí, které jsme tehdy měli z hlediska taktiky chemického vojska, jak se dá provizorně realizovat ta opatření, které by měly splnit i v tom počtu, který mají. Nakonec to pochopili a úkoly jsme zvládli. To je potěšující. Já se zeptám v té souvislosti po letech, jaké máte, řekněme, takové ty veselější vzpomínky a na co vzpomínáte spíš nerad? No, veselější. To veselější ani ne, ale tak po usmání spíš. Úsměvné, ano. Úsměvné, tak po usmání vzpomínky. Psal se rok 90 a vrcholem tehdejší techniky, který jsme měli, co se týče spojení organizace a administrativy a tak dále, byl jeden ten elektrický psací stroj. To bylo všechno. Nebyl žádný počítač, nebyly žádný mobily, nebyl žádný satelity, nebylo žádný spojení domů. A co se týče spojení, tak u Vala na stole byl ten dial telefon, kterým se vytáčelo a mohl si, tím se komunikovalo s vlastí. Jo? To bylo všechno. Tak to je jako úsměvné, protože skutečně my jsme působili na teritoriu zhruba 2000 km čtverečních, těch 10x 200 km, asi v takovém teritoriu jsme působili. No a spojení jsme měli, ty bývalý R3Ačka, spojaři to určitě vědí, radiostanice, prostě který stejně jsme nemohli použít, protože byl radiační silence, ticho. Směrový spojení v poušti neexistuje, tam potřebujete výšiny. Takže nejlepší spojení bylo, že Šmehlík jezdil autem. Dostal jsem teda Nissana krásnýho od Saudu, protože když to viděli, tak zjistili, že s tím UAZem tam asi těžko, tak mě Nissana dali. Nissana mám doma taky. Tak Nissana Patrola, tam jsem si dal 5 kanistrů a to byly oči a ruce Honzy Vala k tomu, aby jsme mohli společně a s náčelníkem štábu rozhodovat. Tak to je úsměvné. No. A co je k takovému zamyšlení, ale to si myslím, že hejbe celou společností už od roku 18, že vždycky, když ty vojáci přijdou z té války, tak se na ně nahlíží, zejména v té odborné branži, se na ně nahlíží skrz prsty a víceméně jsou upozaďováni. Honza Vala musel odejít už v roce 91, na přelomu 91-92. Mě od chemického vojska jsem byl odejít už v roce 93 a tak dále. Ale to si zažili legionáři, to si zažili naši vojáci za západní, ale i východní frontě za druhé světové války. To jsme si zažili my. A to je takový kolory. Vojáci CAK, a když CAK. Se vrátili po roce 1918. A to je takový kolorit. To je takový kolorit, který je právě spíš k tomu, aby se k zamyšlení než. A zeptám se zase zpátky k vám. Vy jste zůstal i po ukončení pouštní bouře až do konce srpna 1991 v Saúdské Arábii. Jaké byly vaše úkoly potom? No, naším úkolem bylo školit saudsko-arabské speciální jednotky. Oni si vytvořili své speciální chemické jednotky. No a my jsme je měli školit. Za prvé, teoreticky vyučovat a prakticky jim dávat. A naučit je práci s těmi našimi přístroji. To byl naše. Kolik praporů vás tam zůstalo s vámi? Asi 20-30, teď si nepamatuju přesně. 20-30. Vy jste v médiích mluvil později o tom příznaku syndromu, řekněme, Perského zálivu, který se projevoval jak u našich vojáků, tak i u těch dalších, hlavně u amerických. Jak jste to vlastně vnímal vy? Co jste považoval za příčinu toho syndromu? Byly to ty spady té chemie, nebo? No, u Američanů bych ruku do ohně nedal za to, že si to způsobili svým způsobem také sami. Oni totiž měli ve svém vybavení antidota. To jsou léky, které slouží k tomu, aby pokud jste zasažen bojovou otravnou látku, tak si je můžete okamžitě nasadit.
A oni přesto, že v podstatě v žádném zamořeném prostoru nebyli, tak je používali. No a každý lék může svým způsobem být jedem nebo protilátkou jako takové. V kombinaci s těmi emisemi, které tam byly z hořících naftových vrtů, kde ve dne byla tma, v kombinaci s psychologickým nasazením a tak dále, to mohlo vést skutečně k tomu, že ty vojáci byli skutečně zasaženi touto nemocí. O této nemoci se nejdřív začalo hovořit v Americe, a to ze dvou prostých důvodů. Za prvé, Amerika jako u amerického ministerstva, nebo má svého vlastního ministra pro veterány jako takového, a je tam velmi silná veteránská organizace. A pokud tam začali v tisících si vojáci stěžovat, tak měli určitý background to, aby se jich zastali, a začala se tato otázka řešit u Američanů. U nás se to přehlíželo, tato záležitost. Přesto, že skutečně v roce, po dvou letech došlo k takovým záhadným úmrtím našich vojáků, kteří tam v té době působili. A bylo to asi 5-6 vojáků, který náhle, mladí lidi, umřeli na rakovinu, dva, kteří dostali ve 40 letech Alzheimera a tak dále. Nemůže to souvisit, řekněme, i s použitím i s typy té munice, která tam byla použita? Američani měli za to, že si prožili také určitý období v zamořeném prostředí po sarinu. Zvlášť se opírali o naše měření. My jsme tam někdy kolem 20. ledna naměřili stopové množství v sarinu. A oni se opírali o to, že mohli být i v tomto zamořeném prostředí. To byl taky důvod, proč konec konců se ty američtí veteráni obrátili prostřednictvím svého obhájce na mě, co by na chemického náčelníka, abych vypovídal před jejich americkým soudem, jestli jsme naměřili, jak jsme naměřili, a co, jestli tam skutečně došlo k nějakému zamoření. Já jsem teda vypovídal asi 3 hodiny před americkým soudem a neříkám, že to je mou zásluhou, to v žádném případě ne, faktem, ale je, že po půl roce po této výpovědi americká vláda syndrom Perského zálivu uznala jako nemoc povolání pro tyto veterány a byli odškodněni. Tak to je určitě potěšující. Máte představu, kolika veteránů se to týkalo v Americe a kolik těch veteránů je u nás takhle, řekněme, postižených nebo bylo postižených? Tehda v tom roce 2009, když jsem to vypovídal, tak... 2009, já jsem se pak díval zpátky do těch protokolů a bylo to v roce 2009. Tak tehda mezi řečí, ne při tom výslechu, mě ten jeden, že už jsou to 100 000. Ale ono jich tam bylo 500 000, když je 100 000. Těch vojáků. No a u nás to nikomu nebyl přiznán odškodnění, ani ale jednomu. Co se stýkáme, tak 12-15 jich skutečně tímto trpělo. Což je ale vysoké procento, když je 260. Že? To rozhodně. Já se zeptám, vy jste se pak později účastnil mise v Iráku United Nations Guards Contingent in Iraq. Ta trvala od října 1991 do listopadu 2003. Ta první 50členná skupina dorazila do Iráku už počátkem července, v té jste tedy nebyl. Ale kdy jste se v té misi objevil vy a jaké byly vaše úkoly? No, to byla mise v Iráku, v severní části Iráku, konkrétně v Kurdistánu. Jak víte, po první válce v Perském zálivu byl Saddam Hussein donucen udělat jakési demilitarizační pásmo, nebo jak to říct, a uznat jako severní oblast své země, tedy Iráku, kde žili Kurdové, jako svobodné území pro enklávu, kde byli Kurdové. Ty však neměli žádnou státní organizaci, neměli žádnou organizaci měst, okresů a tak dále. Takže tam spíš ještě pořád byla taková ta rodová a
rodové vedení celé té země, abych tak řekl, klany, takové klany, které dokonce tam byly mezi nimi války, mezi Talabánem a Barzánem. Ale proč to říkám? OSN jako takový tedy si vzalo záštitu nad tímto územím a samozřejmě muselo tam pomoct této oblasti, protože od Iráku už nedostávali nic. Ani naftu, ani potraviny, ani žádné zásobování. Takže OSN na obnově této části Iráku se účastnili v podstatě veškeré organizace, které spadaly pod OSN, ať to bylo UNICEF, WHO a tak dále a tak dále. A naším úkolem toho UNGCI bylo vytvářet tím podmínky těmto organizacím, to znamená patrolovat je, hlídat je, byli jsme takový policajti. Takový policajti, kdy jsme patrolovali, hlídali, aby oni tam tu svoji činnost mohli provádět. Takže jsme sledovali ty transporty s dodávkama, hlídali sklady, patrolovali, jestli je dodržována ta demilitarizovaná zóna. Takže jsme tam fungovali jako policajti. Vy jste byl ale v té době plukovník, to byla dost vysoká funkce. Podplukovník ještě pořád. Ještě podplukovník. A do dneška podplukovník. Čili, ale to jste tam byl teda v dost vysoké funkci. Co byl váš konkrétní úkol? No, můj konkrétní úkol jsem dělal velitele patroly a patrolovali jsme demilitarizované pásmo. Ale to bylo takové moje deja vu pro armádu, nebo konec armády, protože přišel jsem z mise. Tu jsem si v podstatě ještě nějakým takovým svým způsobem vyboxoval, abych mohl jet na poslední misi. Se skončením této mise jsem odešel do civilu. Já se zeptám, vy jste se podíval někdy potom do těch míst, kde byl nasazený ten náš prapor československý samostatný? V roce 2018 nám kuvajtská ambasáda v Praze, respektive emír kuvajtský, umožnil, abychom se, bylo nás tam asi 20 těch přímých účastníků boju, aby jsme se zúčastnili oslav, které oni tam tehdy pořádali, tak jsme tam týden strávili a mohli jsme si Kuvajt jako takový, kuvajtské válčiště, prohlédnout. Do Saudské Arábie jsme se bohužel nedostali. Takhle, čili jenom do Kuvajtu? Jenom do Kuvajtu. S jakými pocity jste tam po té době vlastně se procházel? No, bylo to úžasné vidět, jak ten Kuvajt se dal do... Bylo prostě... Když jsme to srovnali 28. února 1991 se skončením války, jsem projížděl Kuwait City. To mělo 5 ringů, takových 5 okruhů, dá se říct. Tam jsem nepotkal živého člověka v Kuwait City. V celém Kuwait City jsem nepotkal jediného živého člověka 28. A teď, když jsme tam byli v roce 2018, úplně nové nadjezdy, nové dálnice, nové mrakodrapy, málem jsem se tam nevyznal. Kež by takové budování infrastruktury bylo u nás rychle. Tehdy vlastně před, řekněme, 20 lety ten svět i ta situace tam v Saudské Arábii a v Kuvajtu vypadala nějak. Teď po těch 20 letech, jak se díváte na to svoje působení nebo na působení celé té československé jednotky tam? Mělo to smysl? Podařilo se na ty dobré věci, které tam naši vojáci udělali, navázat, nebo to bylo vlastně tak trochu mrtvé rameno? No, především si musíme považovat, a to myslím si Česká republika jako taková, že jsme se v roce, a my jsme to tak i cítili, že v roce 90, že jdeme pomoct s malému státu, který byl znásilněn, poroben, kde se vraždily ženy, děti. A my jsme přispěli k tomu, že tento stát byl osvobozený. To si myslím, že tím se můžeme my, ale celá Česká republika chlubit i nadále, že jsme patřili k těm, kteří se o to zasloužili. A to si myslím, že je takový memento, který by v nás mělo zůstat, taková určitý pocit hrdosti, že to, co jsme poznali my na sobě v 20. století, takže jsme dokázali tomu porobenému státu pomoct. Luboši, já děkuju. Děkuji, že jste přišel a děkuji za rozhovor. Nemáte zač, děkuju taky.